Na český trh se letos začal dovážet nový typ ergobagu pro první stupeň, je to Ergobag Flex. A ptáte se nás často na rozdíly, čím se liší od Primu, protože na první pohled vypadají dost stejně. Začnu tím, čím se neliší, a to je zádový systém. Ten je u obou batohů stejný. Jak u Primu, tak u Flexu se tímto způsobem polohuje výška ramenních popruhů a dá se nastavit na děti v rozmezí od 100 do 150 cm. Čím se liší, jsou boční kapsy, protože Primy neměly boční kapsy a docela to zákazníkům vadilo, takže jsme rádi, že nově Ergobag Flex má boční kapsy, 2, a pak má výrazně větší přední kapsu na svačinu. Úplně na pohodu se tam vejde střední B-box. Do Ergobag Prime se střední B-box vejde také, ale ne takto pohodlně. A Ergobag Flex je větší, má 23 litrů, kdežto Ergobag Prime má jenom 20 litrů a je také lehčí. I když je větší, tak Flex je opravdu lehčí, má 870 gramů, kdežto Ergobag Prime má 1100 gramů. Ten rozdíl ve váze vznikl výstuží kovovou. Ergobag Prime má v bocích kovovou výstuž, Ergobag Flex ji nemá. Nicméně ten batoh vypadá dost podobně, ta výstuž tam není nezbytně nutná, takže to, že je o něco lehčí, je určitě výhoda. Jinak jsou batohy stejné, ve stejné kvalitě a pořád dostáváte skvělý zádový systém, který sedí opravdu většině školáků, takže Ergobag řadíme mezi nejlepší batohy na našem trhu pro první stupeň.